Ještě v soutěži vede po 10, po 2, 4, zapomněl, 6, 8, 10 disciplinách. Tábor 134, druhá Jihlava 111, na třetím místě Kotlářka 76,5, čtvrtá Třebíč 71, No, teď musí na zabrat. pátém místě 4 góly, Krásně. Se bude na vítězství, no. No, krásně. šestý Bartol Vynikající. 58, Krásně. A na Vosepák bych řekl, že ještě jde. a šestý Pobočero Krásně. 50. Pojď, pojď, pojď! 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 Pojď, pojď, pojď! Jo, hezky. Už na to předposlední, teda tam to Ceky zatre. si to užil.